Pán tréner, vy ste pre skalického fanúšika neznámou tvárou. Ako by ste sa nám predstavili? Nejaké vaše pôsobenie, história? Tak poslední 3 roky som pôsobil v EBLC. Moje meno je Martin Sloukal, pôsobím ako hokejový trenér. Trénoval som 2 roky EBL ve Znojmě, pak som bol v Klagenfurtu, teď tu poslední sezónu, byť som teda ji nedokončil. A předtím jsem trénoval juniorskou extraligu v České republice, kde jsme získali titul mistra republiky a působil jsem i jako trenér NHL hráčů v rámci individuálního tréninku, takže s tím hokejem jsem spjatý od malá, respektive od těch nejmenších dětí a prošel jsem si vlastně všechny věkové kategorie, takže si myslím, že ta ucelenost a komplexnost v rámci té trenérské práce, takže ta tam je kompletní. Jo. Čo vás na ponuke od Skalice oslovilo asi najviac? No, já jsem se tak, byla to náhoda, spíš vzniklo to náhodou, kdy jsem se náhodou potkal s panem Mikušem. A tak jsme si spolu vyměnili názory, zjistili jsme, že máme v podstatě hodně podobný, takže jsme si potom sedli znovu ještě jednou po druhé a nakonec z toho vzniklo teda podpis té smlouvy a moje působení tady ve Skalici. Vy jako trenér byste se definoval, jaký herní styl vy vyznáváte? No tak samozřejmě já vyznávám velice náročný aktivní způsob hry. To znamená, je to upřený hodně o bruslení, o osobních soubojích a práci všech 5 hráčů, jak v ofenzivě, tak v defenzivě, takže dá se říct, asi tomu si myslím, že to řekne každý trenér, že je náročný, takže myslím si, že patřím k těm náročnějším trenérům. Čo sa týka hráčskej otázky, teraz si ešte priskoro hovoríte o konkrétnych menách. Máte však už nejakých vytipovaných hráčov, ktorých by ste si možno aj z predošlých pôsobisk sem rád priviedol? Určite tam je pár men na stole. Vyjednávame už s potenciálnymi hráčema smerom do Skalice. Chtěli bychom to mít na toho 2. augusta pohromadě už ten manšaft. Nevím, jestli se nám to všechno úplně podaří, protože času je strašně málo a práce je hodně, takže uvidíme, jestli se nám to podaří, ale celkem nějakých 7-8 men momentálně na stole. Keby jsme se bavili o nějakom tom věkovém rozmezí a o národnosti, budeme to stavět aj na nějakých legionároch, alebo do predložších rozhovorů s panem Martinčičem je jasné, že chceme zakomponovat těch odchovancov, zřejmě seniorů z MHKM, aká je taká prestava toho ideálného rozmezí? No tak samozřejmě odchovanci určitě prostor dostanou, ale tam musí být nějaká kvalita. To je jedna věc a druhá věc, musí tam být prostě zájem a musí tam být i ta pracovní morálka od těch hráčů. Jo. Je to přece jenom profesionální sport, je to sportovní biznis a není to pionýrský tábor, aby jsme si tady prostě hráli na lední hokej. Jo. Víme, čím si tady Skalica loni prošla, jak málo lidí chodilo, jak se bojovalo o diváky. Já jsem tady na těch zápasech pár byl, takže jsem to viděl na vlastní oči, zažil jsem tady tu atmosféru trochu, že tady můj syn tady hrál. Takže určitě ano, mladí hráči vpřed, jo, dobře, ale prostě ten mladý hráč musí splňovat taky určitý kritéria náročnosti, jo, ať už je, tak jak jsem říkal, musí mít určitou kvalitu, musí mít nějaký morálně volní vlastnosti, musí mít nějakou výchovu, jo, takže toto všechno musí být dohromady a pak ten mladý hráč tu šanci dostane a ta šance není o tom, že ho člověk pustí na led, ale že ho i nějakým způsobem povede, že ho bude trénovat, že bude nějakým způsobem vzdělávat na tom ledě. Jo. A to už potom je trošičku něco jiného, nevím, jak to vnímá samozřejmě skalický fanoušek nebo člověk, kterýmu není skalický hokej lhostejný, ale určitě tady bude, je tady snaha ty hráče nějak začlenit do toho kádru nebo tu šanci jim dát, ale na druhou stranu musíme to i dobře vybalancovat, takže musí přijít ty hráči, kteří něco odehrají a mají nějakou zkušenost a nějakou kvalitu. Vy, pre vás to bude premiéra v rámci slovenské najvyššej súťaže. Ako vnímate jej sílu v posledných rokoch, sa veľmi diskutuje o tom, že teda tá úroveň upadá, ako to vnímate vy? Máte prehľad o tých týmoch v ich forme v posledných sezónach, alebo ešte budete mať? Víte se, já mám zkušenosti se slovenskýma hráčima hrajícíma. V České republice mám zkušenosti s hráčima, kteří hrají mimo i Českou republiku, ať už je to ve Finsku, v KHL.
FNHL, potkal jsem se s pár slovenskýma hráčema, velice kvalitníma. Ono je velký rozdíl a je to stejný i v České republice, když hraje Slovák na Slovensku, Čech v Česku a pak ten samý hráč hraje v zahraničí. Jo, on se k vám chová úplně jinak, takže nedá se říct, že by slovenský hokej na tom byl nějak extra špatně. Jo. Ten problém je daleko širší a určitě to není problém, který tady dneska my máme nebo my ho cítíme ve Skalici. To určitě není. Jsou regionální problémy, jsou místní problémy a pak jsou problémy celostátní problémy hokejový. Takže to je na delší debatu, určitě to není předmětem tady tohoto našeho rozhovoru dneska, takže nemůže se striktně odmítám říct, slovenský hokej je špatný, je nejhorší za určitý období, slovenský hráč je špatný, nebo tak, to se takhle nedá prostě říct. To je vždycky o podmínkách, který ten dotyčný hráč nebo i člověk prostě působí. Já na závěr už mám iba jednu otázku. V současnosti v rámci realizačného týmu známe len jedno jméno, Michal Růžička. Bude se to ještě nějak rozšiřovat? Máte nějaké požadavky na ještě nějakého jiného asistenta? Alebo... Ne, momentálně určitě ne. Čas až ukáže, jestli bude potřeba, jestli bude třeba potřeba trenér golmanu, ať už třeba externě, že by třeba dojížděl na jeden, dva tréninky v týdnu. Specializovaný trénink teď momentálně to není ten problém, který je na stole nebo který potřebujeme řešit. Dobře, děkujeme za rozhovor. Prosím. Skalického fanouška bych chtěl požádat, aby nám dal šanci. Jo, to je asi to nejdůležitější, protože říkám, loni jsem pár zápasů viděl. Když kluci vyhrávali loni, tak ti lidi měli radost a bylo vidět, že ten hokej baví, takže spíš bych chtěl Skaličany a fanoušky, kterým na skalickém hokeji záleží, tak aby nám prostě z začátku dal šanci a věřím, že my se odvětšíme a že prostě nesklameme a že tomu fanouškovi prostě ukážeme, že ten hokej hrajeme srdcem.